a vítejte při dalších minutách. Včera jsme si udělali krásný výlet do Medulinu. Medulin je krásné městečko s mořem a malými obchůdky na pobřeží. Konala se tu i pouť, na které bylo spousta zábavy. Nyní uvidíte záběry z krásného výletu do Medulinu. Čau, vítejte u dnešních LMN zpráv, lektoři mezi námi. Dneska tu jsem s Věrkou Tachmanovou, vedoucí muzikálové třídy. Věrko, tak dozvěděli jsme se, že i přesto, že jezdíš na ambroziádu, máš větší fobii z dětí. Ty jsi taky dítě, viď? Ano. Já asi nevím, jestli zvládnu tento rozhovor. Ty mě chceš zabít, že jo? Nechceme tě zabít. Žádné ne. Dítě z ambroziády. Já tomu nevěřím. Já se v noci vzbouzím. Vzbouzím se o tak... Když ambroziáda začíná tak v červenci, tak už od března mám zlé sny a vždycky se mi zdá, že mě všechny děti vraždí a že mě rozsekají na maso a že prostě umřu. Další odhalení. Počkejte si na další LMN. Tak dětičky, máme vytipovaný první tři holčiny, takže jdeme, utíkáme. Tak holky, vítejte. Tak vítejte v pořadu módní policie, kde vás trestám tak jako někdy předtím za vaše ohozy. Tady, jak se jmenuješ, prosím tě? Eliška. Eliška si vybrala takový letní barevný ohoz. Je to vlastně, vidíme, šortky tak jako do půl kolen, nádherné jakože barevně. Já si myslím, že by to rozhodně chtělo jako přidat trošku víc vyzývavosti, jo? Jako mělo by to být trošičku víc vyzývavý. Barvičky pěkný, vzory pěkný, zladí ti to, hezky k pleti. To se mi líbí. Tak. Čágo lidi, vítáme vás u další etapové hry a u dalšího živého vstupu. Právě se nacházíme na pláži a hrajeme etapovou hru s názvem Máme tu Míšu, která pracuje na herectví, Fandu, který pracuje na muzikálu a Verču, která pracuje na filmu. Míšo, nad čem pracuješ? Naše divadelní skupina pracuje na tom, aby dětem bylo pěkně rozumět, aby se uměli po jevišti pohybovat a pochopitelně, aby uměli i improvizovat. No a v neposlední řadě taky makáme na našem závěrečném projektu, což bude takové komediálně, tragicko, detektivní představení, které nás moc baví a doufáme, že bude bavit i diváky. Fanda, na čem pracuješ? No, moje muzikálová skupina pracuje rovnou na třech muzikálech, a to je Pomáda, Rebelové a Děti ráje. A snažíme se s toho udělat nějaký srozumitelný výtah. Verče, na čem pracuješ? Naše filmová skupina pracuje na tom, že se děti zvolili své vlastní téma a natáčíme autorský film, který určitě bude velmi zajímavý.